Ahojte krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska to bude zase rozbalování brandnewsu. Po dlouhý době jsme se k němu konečně dokopali, už nám tady leží víc jak týden. Brandy se u mě na poště a týden je tady. No, takže rozbalujeme. Mně samozřejmě padlo do boka tohle a to jsou teda Bohemia, pomalu připravené kotlíkové bramborky s příchutí jarní cibulky a smetany. Mňam, tak ty budou úplně výborný. To jsou ty kotlíkové, typik. Ty jsou super, že? Ty vypadají veselé. Ty bylo dobrý. No. Pojďte se, aby to zase pak. Tak ty jsou teda jako... Výborný. Máme tady další. Bohemia, solené. Myslím, že na kotlíkové mít nebudou. Klasika, ale klasika je klasika. Žádná novinka, klasika, ale prostě solný, vždycky super. Tak, pokračuju. Pokračuj, co nového, to slistíš, ne? O, tak tohle vypadá jak nějaký líh. A ocet. Když máme tady líh a ocet od... jo, to je něco jiného. Dobře, tak chceš to tam nechat nebo tam zaraz? Vem si to, já si vem to hnedka. Takže mám tady nějakou novou magnésku, extra síla přírodního hořčíku, takže tady ta kostka magnéska začaly udělat i v té láhvi, vypadá to fakt jak nějaký líh nebo nevím, to se mi bude hodit, až se to vypije. Jo, to je jako dobrá flaška. No, a já tady přidávám teda to druhé, protože si myslím, že to je od stejné značky, takže mlýnský pramen, nevím, co to je, ještě jsem to nikdy nepil, ale myslím, že to je nějaká voda zdravá, která mě nějakého zdravého pramene. Co mi nebude chutnat, protože už se z těch takových zdravých láhví bojím. Já myslím, že jako Vincentka žádná to nebude. No, já nevím, že tady jsou Karlovy Vary a to jako... Mlýnský pramen vyvírá v srdci nejvýznamnějších českých lázní Karlových Varů. A, tak to je tradiční, je to tradiční minerální voda, výtěžek přírodního léčivého zdroje. Jedná se o velmi silně mineralizovanou vodu, bohatou na fluoridy a kyselinu křemičitou. Takže Vincentka. Tak jak jsem to říkal. A jak dostání v obchodě nepolekat? Tak, to jsem ani nechtěl otevírat. Spíš nejde mi to otevřít, ale ani to nechci otevřít. Protože jestli to je něco na způsob Vincentky, tak to je... To mě trochu nějak nezaboduje, protože já taky Vincentky a taky zdravý vody jako moc nemusím... Já ani teda tu magnésku moc jako nemusím. Tak jako když jsem byl malej, tak jsem to musel pít a proto se mi to... Nemá to žádný pach. Myslím, že nebude nějaká... Fuj, Vincentka. Fuj, to je hnusný. Já už vím, co dám rodičům k Vánocům. Za trest. Jo. Ne, oni tady ty Vincentky a tady ty magnetky pijou a já tady to vůbec to... Říkám, jako malej jsem se v Luhačovicích tady toho napil. Musel jsem to pít poctivě tady toto, protože jsem měl nějaké zdravotní potíže, ale teď od té doby fuj a v životě, když se... Ale je to používané jako pitným kůrem, případně obtíží trávicí traktem, zejména se žaludkem, žlučníkem, žlučovými cestami, slinivkou, krížní játry, vás... To radši do sebe kopnu pár slovic, ale bude to lepší, jak když kopnu do sebe tady ten utrejch. Takže no jako... magnéska ta by měla být asi ta klasická, ale to teda taky moc jako ráda nevím. Magnéska mi zrovna zase tak moc nevadí, ale ta... A do toho se ráda čtěla, to přerazíš. Ale jako ta Vincentka, ale... to má vlastní... To není Vincentka. No je to jak Vincentka, to má prostě Vincentka svůj puch, svůj prostě odér a to já prostě nemůžu a jenom když to cítím v puse, jak to chutná, fuj, není to dobrý. Jo, magnéska je dobrá. Ale taky to není jako úplně. Ale půjde to. To si klidně vypilo, to druhý teda, to úplně jako zkostný to, není. To dám asi rodičům, jak to tak vypadá. To oni to užijou. Tak. Jseš na tom? Já? Ano. Mám tady věc, kterou už jste jaksi u mě mohli vidět. A to teda konkrétně v rozmalování můj superbox. A bylo tam úplně to stejný. A myslím, že i stejná příchuť, jo, tady to višňový a je to ovocná nápoj z kousky ovoce, třeba na pečení, nebo i za studena, takže v podstatě jako dá se říct marmeláda jam, jo. Super, takhle. Mám radost a já ty náplně mám rád.
Ještě větší radost by mi to udělalo, kdybych tam měl tu švestkovou nebo povidlou. Yeah. Ono to je stejný, švestková a povidlová, vlastně začal tak si dělají povidla. No. Takže, jak to kdo nazve, to je někdy je v obchodě napsáno švestková, příchuť je povidlová. Že jak si to kdo nazve, to je vás. A já si ale vezmu tohle, potom se dívám celou dobu. A je to aktiv, to jsou ty dobrý krekry, takové výborné, co tam Luce ujídám, dřív, teď jsou takové placaté, dřív byly z toho takové ty chlebíky. Jo, aktiv. To bude zase ale něco jiného, jako no, No jiné, ale myslím si, že stejně dobré. Já to vidím, jsi mu jenom skryla. Ne, ty jsi to zakryl, ty jsi to chtěl už hrát. Takže jsou tam dvě balení a vypadá to úplně stejně jak ty chlebíky, ale jsou to teďka jakoby jakoby sušenky a to bude úplně božské, já tady ty chlebíky prostě můžu. Vynikající, můžu vám říct fakt vynikající. Ale myslím, že to odeznám do dobrých rukou. Tak si klidně půlku, já si nechám. Jo, hurá, takže jsem vyhrál zdravou věc jedinou. Tak, další věc. A to je... O, tu bude mít tom radost, k párkům, křeník. Yes. K párku patří hořčice, kečup a křem. Nic jiného neznám. Tak. A je to od značky Adi Classic. No musím ochutnat, jestli ten je pořádný, protože některé ty křemy, co jsem měl, tak byly takový jakože slabší, mi přišlo. Mně teda ne. Ale jeden, co byl teda extra, tak on byl na krány, ten křen. Vlastně se někdy z toho jenom takové jakože vlásky. A ten byl, tak ano, zdrouhaný, tak tady jsou všechny rozmačkaný, je to úplně vynikající. Chceš to potom říct? Ne, jako můžu ochutnávat tady na videu křen. Ano, s tím chlebem. Jo. Křen a ještě k tomu džem, ne? Mí to ne. Ano. Džemem bych si to dal, s křenem teda ne. Tak, já si tady teda vezmu Chipiko a máme tam Angry Birds k tomu. Super, máme žeton Angry Birds. Samé broušky. A? Jo. A kde mám toho? Třeba tam je někde, prostě není, tady je. Je tam, Chipiko, placka, hurá, jsem si vždycky tohle chtěl zkusit a to Chipiko. Mám z toho dneska radost, aspoň. Mám ju. Je! Yeah. Hoď ti modří, jo. Máma. Nejsem vaše mama. Takže já jsem tady to krásný. Tak, jdu na to Chipiko. No, mě dráží zajímat, co to je. No, taky nikdy jsem to neměl, ještě Chipiko. Že tam takhle jako náplň mezi tím, vypadá tak Nutella. Výborné. No, tak to je fakt dobrý. Tak, já tady vytahuju, yeah! Od Amilonu, vanilkový puding pro děti Amilí. Takhle s takým krásným medvídkem, to je hezký, no, puding se vždycky hodí. A je to bez lepku a s vápníkem. A myslí na nás, protože budou za chvilku za týden Vánoce. Takže myslí na nás, co my kuchtíme v kuchyni, co nám to moc nejde, nejde. Tak, majolka. Majonéza a bramborový salát. Už se na něj těším, až ho zase budu kutit. Tak beru další věc a to je Madame. Jmenuje se to Madame, tyčinka s kokosovou příchutí, bílá. Ježíš, to vypadá úplně dobře. Vypadá to dobře, ale bohužel kokos nejí. Co kecáš? Takhle kokosový příchutě mi nevadí. Tak já už teda nevím, říkala, že nemáš ráda kokos. Tak když je to na tom úplně jako vyloženě posypaný. A vevnitř, že to je jak? Vevnitř, že to zatavený, ale jaký posypaný? Jo, tam je to zatavený, tam to nevidím. Aha, takže když to nevidíš, tak smysl. Tak když tak to sníš. Dobrá strategia. Takže jo.
myslím, že bude extrémně kokos. Jo, to je to, co nemám ráda. No, takže jsem si to myslel. Já si myslím, že to bude jako víc čokoládový, že jenom taková... Chutná margotka. No, výborná. To teda fuj. A já tady mám poslední věc. Ovocňák, pyré, jablko. Super, mám radost, aspoň můžu trochu načerpat energii. Jablko je hoda. Ne, a tady ty pitíčka jako mě nevadí, ale když jsou, tak... Jo, ty kapsičky jsou dobrý a i vůbec přesní dávky, jo. Mám ráda přesní dávky, jsou fajn. Takže super. Tak... Taky kyselý. Že? Tak jablko je kyselý, máš zelené jablko. Ale dobrý. A je to píre. Tohle to byl celý boxík, já myslím, že je úplně super, že se to brandu zase povedlo. Samý dobrý věci, kromě teda těch vod. Ty by tam být nemuseli. Jako je to dobrá novinka, ale my nejsme ti švíháci lázem, štíhá. No to nejsme. Už proč jsem tam byl? Kvůli nosu? Já jsem měl furt ucpané. Ty jsi furt měl rýmu, ne? Říkala mamka. No, já jsem byl furt ucpané nosem měl. Tak mě poslali na nějakou tady očísnou kůru tady těch pramenů a tady inhalací a tady to fuj. Už bych to nikdy nechtěl absolvovat. No, tak já doufám, že se vám video líbilo a zase jako boxík super a my se s vámi těšíme zase u dalšího videa. Ahoj!